Nová vodní linka ústřední čistírny odpadních vod na Císařském ostrově je největší stavbou svého druhu u nás i v rámci bývalého Československa. V současné době se do ní montují moderní technologická zařízení a zároveň probíhá jejich odzkoušení za provozu. Je to moderní vodní linka, skládá se ze tří základních stupňů, z mechanického přečištění. Potom se voda odvádí na biologický stupeň, kde se pomocí bakterií, speciálně k tomu uspůsobených, vlastně dostává znečištění z odpadní vody tím, že za přístupu kyslíku se bakterie tím živí a vytváří agregáty, které jsou schopné sedimentace. Pak se z odpadní vody odstraní sedimentace a následně voda odtéká na třetí, poslední stupeň čištění chemickou cestou, kdy se zbavuje fosforu. V přístupových dohodách k Evropské unii jsme se zavázali, že celá Česká republika bude takzvanou citlivou oblastí a budeme čistit na parametry, kterých ta stávající čistí už není schopna dosáhnout, hlavně při čištění dusíku. Proto bylo rozhodnuto o vybudování této nové vodní linky, která pomůže té stávající čistírně dosáhnout kvalitního čištění a tím pomůže ochraně, konkrétně tedy Vltavy. Nová čistírna bude schopna provozu i do určitého stupně povodní. O tom jsme se přesvědčili ve výzkumném vodohospodářském ústavu Tomáše Garrigua Masaryka na zmenšeném modelu při vlastní simulaci povodně. Byl navržen tak, aby byla čistírna chráněna minimálně na 20letou vodu, čili to, tímto způsobem se ukázalo, že ten návrh byl proveden správně. Nová čistírna odpadních vod by měla být dokončena 8. srpna letošního roku, ale hlavní město v současné době zvažuje doplnění nové vodní linky o technické opatření, které by omezilo tvorbu nežádoucí pěny při procesu čištění. Ta vzniká pravděpodobně větším obsahem tuků v odpadních vodách. Doplnění tohoto technického opatření by sice termín prodloužilo o 41 dní, tedy do 18. září, ale zvýšená tvorba pěny by se rozhodně omezila. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.